Ani druhý hrací den na Prague Handball Cup nemůže zůstat bez ankety. Pojďte se podívat, jak se s tím holky a kluci poradili. 1998. To já se nevím. 1990. 1993. 1999. 1993. 1996. Jo, tak to si nespomenu asi. 1993. Tak. Teď jsme to řešili v šatně, ale asi si moc nevzpomínám. Na knihy. To netuším, ale myslím, že tady. Na Pražské slavy. Tak to fakt netuším. Tak to nevím. Já si myslím, že to bude u Ruzně. Harfa. 2010. 2022. 2022. 2021. 2022. 2021. 2005. No, třeba 1960, teda 85. 2020, teď 2 nebo 3? 3. 4. Nevíš? 5. 3. 3. 10. 3. Karlův most, jo? Karlův most. Karlův most. Pražský most. Karlův most. Karlův most. Karlův most. Karlův most. Jo, Karlův most.